Takže čau lidi, tady ten Sorry a vítám vás u nového videa. A nově z videa z Robloxu. Ano, zahrál jsem si Roblox první video. Jestli mě neznáte, tak točím Minecraft content, nebo točil jsem. Teďka možná budeme víc točit Roblox, nevím. Proto mám v Robloxu 4. hlavu jako skin. A teďka hrajeme hru Let's Go, která je nová od Big Games. A nevím, proč bychom si ji nemohli zahrát. Jo, když tak napište, jestli byste chtěli víc videa z Robloxu. Nebo byste chtěli Minecraft víc. Napište do komentářů a můžeme se spustit do hry. Takže vypadá to tady. Tady jsou nějaký, co to je, tohle. To. Ale budeme se řídit podle hry a šipka nám ukazuje, že máme rolovat. Jo, abyste věděli, tak já už tady tu hru znám, hrál jsem ji na jednom účtě, ale protože chci mít YouTubeový účet, dá se říct, tak tady budeme začít takhle od znova. Takže můžeme se hnedka spustit, takže začneme rolovat. Klikneme asi na vajíčko, takže klikneme na vajíčko 2x, 3x. A máme nějakou ovci, nebo peta. Krásně za náma tady takhle běhá, no. Asi musíme ještě víc rolovat. Nebo házet kostkou. Taký králík, tak můžeme vzít samozřejmě. OK, náš nový nejlepší pet. 24. Hele. Co, kámo? Tak tam padl jaký pad nový? Ok, jsou nějaký upgradey, tak jo. Coiny, ok, tak si to dáme. Odemku se nám tady i nějaký shop. Ok, tady nějaká free jelly a breakables. Tak si to vezmeme, že jo? Nice. Ale tady nějaký party clay. Za Robloxy asi nic kupovat nebudu, protože nechci do toho utrácet peníze. No. Takže jdeme zase rolovat. Pojďme, co dobrýho. Ok, čekana a už jsme dostali nějaký koníky. Tady můžeme vidět, že máme 2x víc peněz. No tak já se vám ozvu, až budeme mít třeba takových 1000 coinů našetřených a pak si to pěkně pro upgradíme. Taky jsem pochopil, že čím lepšího peta máme, tak tím víc dostáváme peněz. OK, mám tady nějaký upgradey. 2x víc coinů, to se nám určitě bude hodit. Dá otevírat. Hele hoši, teďka jsem si všiml, že tady nějaký jinak 1000 roll, climb now, tak to zkusíme vzít, třeba dostaneme něco dobrýho. Aha, to je nějaký speciální roll. Skvěle nic nám padne. OK. Oh, kámo! 30 000, kámo, náš nový nejlepší pet, ukaž ho. Ty vogo, 30 000. Jenom mě zajímá... Všimni, to jsme dostali 2000 coinů. Ty vogo, kámo, tak ten je asi hodně OP. OK, ale nemůžeme se hnedka kámo, co tady má cápek za pety, WTF? Z 35 milionů, aha. Možná nejsme zase tak dobrý, no. Samozřejmě toto tady nemám zase tak po upgradení. Chili event 25 000 coin, to je hrozně moc. Hledáme faster catch, event faster, inventory, hele, poklikáme tohle autoroll. Luck si koupím, určitě potřebujeme luck víc. OK, máme tady nějaký faster hatch. OK, tak oni se nám celou dobu ukládali semka. V temech máme tady ty jelly breakable spoušty, ty zatím asi nepotřebujeme, ani nevím, co to je. OK, tady to jsou naši peti zatím. Skvěle, co nám teďka padne za peta, když máme to větší štěstí. 180.
Hej, my máme vlastně ten autorol. Nice. Pá, dobře. Tady to vypadá strašně opět, tady se budou asi zvedávat nějaký dobrý peti, nebo budou padat. OK, další upgrade. Víc coinů dostáváme. Teďka mi padlo na 10 000, což je dobrý pet. OK, nám to dalo extrémně moc coinů zase. Mám další upgrade, nebo víc coinů. A už si konečně můžu koupit... Aha, no to stojí víc. No nic. Jdeme zase farmit. $8 000 škorpion nám padl. Ne, zastav se. Protože jsem tady té hře nováček, nebo možná už se dá říct, že nejsem, protože hraju to na jiném účtu ještě, tak mi můžete napsat do komentářů nějaký rady ve hře. Budu moc rád. No a už si konečně můžu koupit tady ten hide roll, takže myslím, že yes, můžeme udělat tohle a budeme to mít takhle nahoře, což je úplně strašně dobrý. Zatím můžete vidět, tak tady to jsou naše trojice, náš lepší je Robot B. A teďka musíme víc upgradit, protože asi nevím, co bychom v té hře mohli vydělat. Mám tady nějaký luckies, tak mi můžete taky poradit, co je nejlepší upgradit, protože moc se v tom nevyznám. Lucky Pets dáme určitě, si nám to přidá nějaký větší štěstí. Joha, to je jakože... Jo, takže naši peti nám zvyšují štěstí, jak podle toho, jak dobrý jsou. No ale taky mi moc nevychází to, že proč tady sakra je takový pole úplně zelený, neměl by na něm třeba něco být. Já jsem Pet Simulator X, Pet Simulator 99 a tam se jako tak různě těžilo. Možná to bude v těch upgradech, že jo. Ok, mám tady další 1000 lak, tak třeba nám padne něco dobrýho. Ok, pojďme. 25 000 dragon. Let's go, kámo. Náš druhý nejlepší pet, hoši. Už máme se kam nabitou armádu. Počkej, co můžeme vylepšit? Turbo Autoroll. Golden Dice. Breakables. OK, nějaká nová ikona. Joha! Jako tady to, ale no, to jsou nějaký breakables, takže... Jo, takže vlastně, jo, aha, tak to je jak, joha, tak už to tady máme, tady můžeme už začít ničit. Ježiš, já úplně, OK. Tam ničit, a dostáváme za to coiny. Tam tak, co tam dělají všichni. Tam se můžeme jít podívat. Mě to zajímá. OK, co tady dělají? Tady rybaří, aha. Už to přidali v minulém updateu, myslím. Ježiš, aha, ale lidi, já se tomu všemu tady strašně divím, jo. Ale to přijde taky, hele, ne, nic nebudu kupovat. Ale mi to přijde prostě taky blbý v tom, že prostě už tu hru hraju na jiném účtě, když jsem trošku lepší, takže mi to přijde trošku blbý, tady úplně se všemu divit. OK, pokoupíme, musíme mít tady víc těch breakables, protože bychom tady mohli těžit koníky, oni jsou pomalí. To je hrozný, hoši. Počkej, nám padl nějaký bucket. Of turtle. Okay, tady nějaká větší bedínka. Určitě potřebujeme zničit. Někomu padl nějaký dobrý pet asi. Asi určitě, protože tady někdo slaví. A v chatě je 35 milionů. Pro nás je to je hrozně moc. Možná si můžeme našetřit. Myslím, že tady jsou někde hoverboardy, ne? Boost. Hoverboard, yes. Dělám hoverboard, yes. Ty nice. Jsme rychlí najednou. Ale museli by být rychlí moji peti, co? Tady máme potom samozřejmě, že já tam dokážu vylezit, jsem úplně marný. Tady nemáme. Tady nějaký mailbox, tady můžeme asi posílat. Já to musím všechno nejprve odemknout. Asi tam můžeme posílat různý gifty, tak možná budou i nějaký soutěže o pety, až budeme v té hře trošku lepší. Protože jak se dělám tady toho cápka, tak ten má fakt najetý pety.
A mě by se takový pety moc líbily. Tak já jdu farmit coiny a až budu mít 100 000, tak se vám zase ozvu. Mně se nějak buglo to rolování, protože koukejte, jo, já když dám roll, tak ono se mi to začne rovat nahoře, ale nemá ten autorol, takže on to nějaký rozbitý. Asi to musím... Co stalo? Free roll? OK. 2650, nice. Jsi náš nejlepší, OK, už se to nějak opravilo, ani nevím, co to bylo. Viděl jsem různý videa u youtuberů a dělali různý velký openingy, tak možná bychom tady mohli jednou udělat taky nějaký velký opening. Asi nebude velký jako mají oni, protože mě to utrací hromadu Robloxů, což já jako free-to-play hráč nebudu nic utrácet. A máme tady 1000 roll, takže schválně co nám padne. No nám z toho padnou něco do... Cože? OK. Počkat, co nám padne? 47,5 tisíc, kámo, náš nový nejlepší petoši. Nice, nice, nice. Pixie Fox. Zajímal jsem pane z tohohle, protože to je 50krát větší štěstí, z toho nám padne nějaký dobrý peti. Třeba nám padnou nějaký takovýhle, ale bojím se, že nám padne velký prd. Protože je celkem náhoda, co nám padne. Samozřejmě. Co stalo? Jo, samozřejmě. Dostali jsme další upgrade, víc coinů budeme dostávat, což je skvělý. OK, Joši, už máme 100 000, takže jdeme se podívat do upgradeu. Hoverboard, to si asi kupovat nebudu, to taky zbytečný. Poušny. No to asi teďka úplně nepotřebujeme, to je až na ty různé openingy. Daily bonus roll, nevím no. Ty vogo, to je hrozně drahý tady to. Já už tady nemůžu vůbec nic. Jdeme se to podívat do breakables, tady to mi přijde celkem dobrý. Extra coin. More breakables overlay. OK. Cože? Jak jsem to měl 100 000? No, tak tady to se bude farmit ještě dlouho, no. Ale kámo, už se mi tady brazuje mnohem víc, teda, těch coinů. A máme rovnou tady upgrade, takže nice. OK, kámo, nám se tady spavla nějaká velká truhla, tak ji zkusíme zničit, on má celkem hodně životů. Doufám, že nám padne něco dobrýho, když to má tolik životů. Schválně. 162 000? Kámo, cože? Tak to je OP. Strašně to je OP. Zkusíme si našetřit tady tu coin chest. OK, máme našetřenou tu velkou coin chestku, která je ještě super čest. Kterou, tak to je kolik to stojí? 2,5 milionu, tak to mám. What? Počkej, to je jako, to je ono? Tady to reálně papé jinak, než... No dobře, jakože má to fakt hodně životů, ale skvěle kolik nám z toho padne coinů, jo? OK, už se nám to blíží. 200, 300, jak 400 000, nice. Kupujeme třeba tady ten loot bags, coin, tohle, presents. Kdyby mě zajímalo, jestli ti peti tak přidávají něco jakože, až si ubírají víc, když jsou lepší, no. Asi jo, protože tady ty jsou fakt pomalý. OK, aha. Jsem se díval na tady ty questy a
máme tady za úkol sníst fruity. Aha, už jsem to asi udělal, dobře. Tady ta dobrá čestka zase. OK. Máme tady zase nějaký kojníky. Nevím, ty tady to tak strašně moc lidi, že? Ani magnet, jo, to jsme určitě potřebovali strašně jsme to potřebovali. Teďka. Jo, mě to přitahuje, konečně. Super. Nějaký relik, nevím, co to je. Co to je? Počkejte, možná ono. Nějaká pacička. Máme jí vzít? Dostaneme něco? Nedostali jsme nic, ale máme jednu z 25. Musíme hledat. Tady, další. Co to je? Tady nějaký poklop. Tady hnedka. To budu mít za chvilku najít všechno. Ok, jdeme se věnovat spíš důležitějším věcem než hledání. Postupně hraní podle mě nalezneme všechny. Tady ten se na mě hezky dívá, tak ho vezmeme a jdeme zase farmit. Jsem si otevřel nový vajco, takže budu padat snad lepší peti teďka, když ho mám, ale nevypadá to. Hugeové! Takže jsou i v tom peckou jsou taky hugeové, jako Pet Simulatoru X a 99. A tak tamhle to bude asi index. Nevím, asi to bude index. Aha, a jo, tady můžeme vlastně, aby nám padly hugeové, tak si odemkneme za 1 milion, můžeme. Tradeling, leveling, value pets, more XP, double XP, item reward. Tady můžeme nějak pokoupit všechno. Boosts. OK, teďka můžeme otevřít. Otevírám fakt ráno věci, jo. Coin potion. Dostali jsme další krát coins. Hele. Tady je nějaký automat. Tak sváně. Kolik to bez... Kolik to stojí? 25 000, tak to je celkem drahý. Už to nemáme. Jsme dostali schválně. Nějaký tady... Lucky Potion, Coin Potion, tak to všechno vypijem. Se toho nebudeme bát, tady drink 5. Jít máš, ale... Všechno, kámo, sníme. Můžeme klát tohle. To je jedno a jdeme farmit pořádně, když máme tady vlevo ty bustíky. Kámo, to ničí nějak rychleji, přijdeme. Určitě, jsou pořád pomalý. Peti. Tady můžeme si hnedka vzít další. Za 5 minut si můžeme vzít tady ten ultra roll. Doufám, že nám z toho padne něco lepšího. Doufám, že nám padne z toho něco lepšího, než máme teďka. Ale je to tady všechno strašně moc drahý. Už podívejte se, kolik to tady všechno stojí. Tady 300 000, tady milion, tady 2,5 milionu. To bude farmení. No nic, no. Musíme dát farmit. Už jsem si tady otevřel ten mailbox, takže tady můžu posílat pety. Myslím, že to tak funguje. Takže až budou ty soutěže, tak budeme posílat pety asi, no. Dobře. Doufám, že tady ty vajíčka, tak aspoň přidávají nějaký štěstí, protože doufám, protože stojí celkem hodně ty vajca nový. Zkusíme poslat tady tomu Matýskovi, co má ty huge, tak třeba nám něco dá. Tady vypadá, že jsou všichni Češi, protože tady je nějaký Jindra, Debolice, Peta, Danecek, Matýsko. A oni asi všichni mají zapnutý rolování, protože máte zapnutý rolování, tak nemůžete tradit. Co? Padne.
Jo, a s tím upgradem, tak v těch upgradech bych chtěl pomoct, kdo tady to hraje a zná tady tu hru, nebo no, kdo to hraje, můžete poradit, co je nejlepší, jako co bych měl v těch upgradech upgradit jako prvního, když toho tam je hrozně moc, tak co je nejlepší hnedka ze začátku. A už tady máme krát 50 000 roll, tak OK, aha, Danecek, ahoj. CZ. Hele, schválně, já myslíte, že nám dá nějaký pety? Koukám, jsem novej. Myslíte, že nám dá pety, když napíšu tocím video na to. Budeš na videu. Kanál? Ten, co hraje, hoši. Dejte odběr a like na toto video, ať se to zobrazuje. Poděkujeme, máme novýho odběratele. Hej, napíšeme. Jo, hraju Minecraft. Tady ten rozhovor je celkem dlouhý. Se těšíme na tady to samozřejmě, ale když se nám dá takovýhle pety. To je první video. Počkám, on mi tady ty pety chce dát za free. Kámo. Borec. OK, dáváme ready? No, fuck frajer. Co mi to dá za miliony pety? On si chce zavolat přes dis. No dobře, kámo. Hoši, to jsme to získali za pety. Kámo, hoši. A víte co, hoši? Mám nápad. Díky moc. Ještě mu napíšem. Máme ho ve friendech. Co kdybychom si u tady toho peta Colorful Dragon udělali soutěž. Takže kdo chce tady toho Colorful Dragona, nějaká 35 milionů, protože to už jsou podle mě celkem hustí peti, i když on má tady nějaký huge, nevím jestli je on. Danecek. Já nevím, proč mi všichni posílají trady. Jo, to je on. Jo. Ale už mi tady dal nějaký krystalky a health, který mají cenu 1000 gemů. Kámo, fakt děkuju, cápek, velký respekt. Mám tady dobrý pety, takže ho zdravím ve videu. No a jako dostali jsme od něj strašně OP pety, jo. Já počkej, ještě vám ukážu. Jako cápek fakt hodně hodnej. Takže a ještě se vrátím k tomu Colorful Dragonovi a tu soutěž. Napište do komentářů nick a no to je asi tak všechno. No a tím se automaticky zapíšete do soutěže od tady toho peta a pak vám ho pošlu přes ten mailbox. No, to je všechno. A dneska to ukončíme, dnešní video ukončíme tím, že si dáme tady ten jinak krát 50 000 roll. Mi padly nějaký takovýhle peti, tak bych byl mega rád. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď pome. Něco dobrýho. Počkej, co? 3 miliony, hoši! Kámo, co mi to padlo? Hoši, ty vogo. Jo. OK, hoši. Padl nám Fossil Dragon. Kámo, náš zatím nejlepší pet. Co nám padl? Kam to se úplně byla epická animace. A uděláme si o tady ty 2 pety soutěž teda. A takže budete mít fakt velkou šanci, abyste to vyhráli, jo. Takže pište komentáře.
s jmény. A pro dnešní video by to bylo teda všechno. Pokusím se co nejvíc nafarmit coiny. Těch máme celkem hodně. Píšek mi tady něco píše. Takže u dalšího videa zase čau.